třeba panáka, než pojedeš. Zápis to drž. Dáte tomu teď sobě, neboj se nevyslet. Tady jsem řekl. Dáme na dolů. Takže pomalu ty ramena jdeš furt tlačit dolů. Tak, ramena dotlač. Tak furt tlač, furt ramena. Dám si to, výsam si to. Pojď. Co to bylo? Nové se zapětí. Tak. Bum, nohy. No to bylo tím. Neboj se to napřed. Tak, srovnej si to. Jdem. Nabřiklo. Z nohou, bum. Co z ty lokty jsou furt rovně, budou furt smyslat. Tak, srovnej se to. Tak, to je ono, lokty dolů, to je ono, potom ty ruce. Ještě nabřiklo, břiklo naproti, spěj. Bum. Dobře. Utáhneš nejdřív ten dres, nohy jsou napětí. Celou cestu dolů cítíš, jak to vyrazíš nahoru. Tak, srovnej si to, utahuj a pojď na břicho. Víc na břicho, víc, a nohy, bum, nohy. Od sebe lokto tak. Dáme si. Tak, nohy. Bum, nohy. Sám? Nahoře jsme svarej. Máme sobě. Tak ještě. Co je hrozný?
Obě dvě tlačí stejně, ať se to neskříví. Srovnej si to, utáhni to nejdřív, nebo budu váha, na břicho, víc na břicho, bum, nohy. Nohy ty ramena, ramena to jdou. Srovnej si to. Ramena to jdou. Ještě na břicho, bum. Dobrý. Ještě leš. Dejte ruku čistý činky. Ještě tedy začínáš ten bench, tak to začíná furt dolů. Tohle bude furt smysla. A břicho půjdeš naproti špůl. Když se to zastaví, ale musí se to zastavit. Srovnej to. Tak jde. Kamera furt je pašlo. Furt dolů teda. Tak, ještě to narovnej to. Břicho naproti. Ale nepřijde, že by tam zabíješ. Srovnej si to, utahuj to. Jsem si to víc. Bum. No, ty lopatky, tam jsou. To není vytažený. Když tu činku dáš do pohybu, zatáhneš lopatky k sobě a dolů. Zatáhni ty lopatky. Na břicho, víc na břicho, tam, bum. Dobrý sám. A břicho půjde na břicho. No, srovnej si to. To je ono, na břicho. To je ono. Vydrž to. Ty pičo, vole. Takže základ je tohle. Lopatky k sobě. No, váha je ta ručka, takže si s tím budeš dělat. Srovnej si to, zatáhni lopatky. Břicho spěch naproti břicho. Víc na břicho. Pojď. Hezky ještě jeden. A břicho naproti. Víc na břicho. Srovnej si to. Máme na tom základ. Sadě. Ještě. Dáme. Co? Překloužu, vole, jak se mě, vole.